Dobré odpoledne, vítám tady všechny zase opět u našeho dalšího bloku expertů. Tento týden je naším hostem paní magistra Klára Joklová z Wikimedia České republiky, která nám ve své přednášce poví trochu více k tomu, co je vlastně Wikipedie, co je Wikimedia a jak jako knihovníci můžeme s těmito nástroji pracovat. Tak já teda tímto předávám slovo paní magistře a těším se na přednášku. Tak, dobrý den. Já bych moc ráda poděkovala za pozvání, Kisku. A dneska vám budu povídat něco trochu o Wikimedia projektech, o Wikipedii. A moje jméno je Klára Joklová, jsem výkonnou ředitelkou spolku Wikimedia Česká republika. A mám tady pro vás připraveno pár takových kvízových otázek. Takže budu ráda za to, když se zapojíte. Krom toho, taky jak asi jste zvyklí, tak kolegyně budou sledovat chat, takže budu ráda za otázky, případně mi dejte nějaký feedback, kdybych říkala moc triviální věci, které jsou vám známé a chtěli jste jít v něčem trochu do hloubky, tak se pokusím, kam jenom sahají moje znalosti, vám odpovědět. Určitě uvítám, když to bude spíš interaktivní než frontální tady přednáška. Tak, to, co jsem slíbila v anotaci, jsou čtyři hlavní okruhy, kterým se budu postupně věnovat. Jeden okruh se bude týkat Wikimedia projektů a vlastně co všechno Wikimedia projekty představují. Postupně se i trochu dotkneme toho, jaké je jejich využití v digitálním světě. Změním se o svobodných licencích Creative Commons, které pro některé z vás jsou asi známé, pro některé možná méně. A zakončím vše představením aktivit spolku Wikimedia Česká republika a naší spoluprací s knihovnami, což bude takový úvod nebo takový oslý můstek do praxe. Mám pro vás teda připravených pár kvízů, kdy se můžete účastnit buď na menti.com nebo na, pokud používáte aplikaci Mentimeter. Budu s tím v praxi dneska pracovat poprvé, tak doufám, že se nám to podaří. Tak, jdeme na to. Úplně první pro vymezení pojmů. Vy určitě všichni znáte pojem Wikipedie. Úplně obecně jde o celosvětovou online encyklopedii a je to komunitní Wikimedia projekt. To je na tom hodně důležité, o tom se budeme částečně bavit i v nějakém dalším představení. Komunitou Wikipedie tvoří komunita editorů, což jsou, někteří z nich mohou být volení komunitou, volení správci či patroláři, to znamená, mají o něco větší funkce v rámci fungování Wikipedie jako encyklopedie a samozřejmě také komunita čtenářů. Máme více než 300 jazykových verzí Wikipedie. Česká Wikipedie je v současné době na 27. místě na světě. Proti tomu Wikimedia, jejíž logo možná někteří z vás vidíte poprvé, je jednak celosvětové hnutí všech editorů, fotografů, programátorů, uživatelů všech Wikimedia projektů, ale také partnerů a zaměstnanců, a ať už Wikimedia jako organizací nebo národních organizací. Wikimedia je také nadace Wikimedia, Wikimedia Foundation, ke které se za chvíli dostaneme. A pak má i tyhle organizační prvky. Krom toho existuje asi 14 a teď už vznikají další pobočky, vlastně řekněme pobočky Wikimedia Foundation, takzvané chapters v několika státech a k ním patří právě i Wikimedia Česká republika. Tak, začneme od zhora, od nadace Wikimedia.
Wikimedia Foundation je nadací, která spravuje všechny Wikimedia projekty. Byla založena roku 2003, to znamená 2 roky po založení samotné Wikipedie. A to zakladatelem Wikipedie Jimmy Walesem, který je do dnešního dne vlastně členem Wikimedia Board of Trustees, to znamená správní rady nadace Wikimedia. A jde o neziskovou organizaci podle zákonů státu Florida, to znamená o americkou nadaci. Proč je tohle důležité, je mimo jiné proto, že vlastně veškeré právní náležitosti se tím pádem týkají právě právního stavu ve Spojených státech. I všechny servery Wikipedie všechny servery všech projektů Wikimedia jsou v Americe, což je důležité například v momentě, kdy je některá národní Wikipedie, jako je třeba turecká nebo některé další, vlastně nějakým způsobem omezená v rámci těch států, ale neznamená to, že bychom přišli i o ten obsah. Cílem nadace je podpora a rozvoj otevřených Wikiprojektů tak, aby bylo zajištěno, že veškerý obsah těchto projektů zůstane pro uživatele a čtenáře zdarma. To je nějaký základ, z kterého vycházíme a který je, řekněme, nespochybnitelný. I proto jste si mohli všimnout, že na Wikipedii nejsou a ze zásady nikdy nebudou reklamy. Tady máte nějaký výtah z webovek Wikimedia Foundation, takže můžete tady vidět i nějakou anglickou definici a ten základ, ke kterému se dostáváme. Pro takovou představu o tom, o čem se to vlastně bavíme, i Wikimedia jako hnutí vytváří svoji strategii. V současné době, nebo v roce 2018, byla vytvořena celosvětová strategie hnutí Wikimedia do roku 2030. Jsou tam takové dva základní body, ke kterým, tam takové dlouhodobé cíle, ke kterým směřujeme, což je Knowledge Equity a Knowledge as a Service. Není to úplně jednoduše přeložitelný, ale asi chápete, co je tím myšleno. Já jsem tady se tak pokusila o lehký překlad, to znamená jak rovnost ve znalostech, tak znalost jako služba. Proč to zmiňuji, je, že ten Wikimedia svět je opravdu velký. Jednáme a spolupracujeme napříč všemi komunitami, po celém světě, takže rosteme, nebo ten cíl je růst nejen v obsahu a v tom obsahu, ať už Wikipedie nebo všech dalších projektů, ale také v pestrosti komunity. To znamená, více se podporují takzvané underrepresented communities, to znamená komunity, kde není třeba tak jednoduché, aby se ta místní komunita samostatně organizovala, komunity, které jsou jazykově minoritní. Takže ta rovnost v přístupu, ale i v bezpečí, protože si asi umíte představit, že jsou státy, kde být wikipedistou může být celkem nebezpečné, protože jsou ty lidi taky různě stíhaní v rámci státu, kde ta svoboda slova není tak silná. Různorodost komunity, jak do věku, tak do pohlaví, a to vše za rozvoje nějakých technologií a uživatelské podpory, to znamená tak, aby ta přístupnost všech projektů byla zajištěna. Můžete tady vidět naší vizi spolku Wikimedia Česká republika, která je vlastně také převzatá z té celosvětové vize, což je společně budujeme svět, ve kterém má každý člověk volný přístup k veškerým lidským znalostem a právo k ním svobodně přispívat. Pokud máte chuť, tak mám tady pro vás takový první hodně individuální úkol. A to je, zkuste si možná sformulovat, jaká je vaše
potenciální profesní vize. O co vám, proč jste se vlastně do studia přihlásili, co vlastně jako budoucí knihovníci byste chtěli dosáhnout. A tady ta úvaha by vlastně vás mohla přivést k tomu, jak vy osobně se s těmi našimi vizemi nebo se s tou celkovou strategií potkáváte, v jak velké míře to je. Z našeho pohledu, z pohledu Wikimedie, je ta spolupráce s knihovnami po celém světě na jednom z prvních míst jako s partnery, protože vnímáme, že se potkáváme ve velké množství těch bodů. Tak, krátký úvod. Co k Wikimedia projektům. Wiki je výraz havajštiny, znamená to rychlý. A obecně Wiki jsou veškeré stránky weby, které umožňují rychlou editaci a aktualizaci obsahu. Proč to tady zmiňuju je, protože ne všechny Wiki projekty jsou zároveň projekty nadace Wikimedia. Vy dost pravděpodobně budete znát například Wikiscripta nebo celou řadu dalších Wiki projektů, které dost často jedou na média Wiki softwaru, který je vyvíjen, který je jedním z Wikimedia projektů a který je vyvíjen vývojáři nadace Wikimedia, ať už placenými nebo dobrovolnými. Ale krom toho těch projektů je, řekněme, 15. Jsou to Wikiknihy, Wikicitáty, Wikidruhy, Wikiverzita, Wikislovník, Wikisprávy. Ale ty tři hlavní a největší, kterým se budu dál věnovat, jsou samozřejmě Wikipedie, Wikimedia Commons a Wikidata. Tak, Wikipedie. Určitě všichni znáte, určitě všichni používáte. A já vás poprosím, pokud budete mít, já mám teď asi 2 nebo 3 slajdy k Wikipedii, pokud budete mít otázky k Wikipedii jako takové, poprosím vás, pište je teď do chatu. Já bych pak dala na ně chviličku prostor. Pokud vás bude cokoliv napadat, bude teď dobrý prostor se na to zeptat a já na to pak zkusím nějak odpovědět. Tak, Wikipedie je mnohojazyčná online encyklopedie, která byla založena, jak jsem říkala, roku 2001 Jimmy Walesem a Larrym Sangerem. Taková zajímavost, kterou možná taky znáte, Wikipedie, původně Nupedie, byl projekt, který byl zamýšlen jako projekt pro profesionály. Ale v nějaký testovací verzi byl tehdy otevřen i pro dobrovolníky. A za tu dobu, kdy profesionálové sepsali několik desítek, možná 300 článků, tak ta dobrovolná komunita jich napsala 1000. V současné době, takže vlastně komunita sama ukázala, jaká je její síla. A od té doby je Wikipedie byla vlastně dál pokračovala jako projekt psaný a řízený komunitou. V současné době je ve Wikipediích, všech Wikipediích přes 55 milionů článků. Za měsíc je zobrazeno asi 18 miliard stránek a je přes 500 milionů unikátních návštěvníků měsíčně na všech jazykových verzích Wikipedie. V české Wikipedii pak máme asi 2000 těch hodně aktivních editorů a měsíčních editorů, řekněme, ale ten počet těch superaktivních editorů, kteří mají editaci aspoň každý týden nebo každý den, je to kolem 100 denně. Takže je asi zřejmé, že ta práce je celkem intenzivní.
Vzhledem k tomu, že je Wikipedie dost známá, tak jsem tady uvedla jenom nějaká fakta, která dost pravděpodobně všichni znáte, tak doufám, že mi to prominete, ale přijde mi to důležité zmínit. Každý může editovat Wikipedii, pokud splní závazná pravidla, což je nezaujatý úhel pohledu, ověřitelnost informací, žádný vlastní výzkum a řada dalších pravidel. Další takové matoucí pravidlo Wikipedie je, pokud vám pravidla dělají potíž, tak je ignorujte, protože se spoléhá na to, že ta komunita zkušených editorů vám při těch editacích pomůže. A každý článek nebo Wikipedie je pořád živou entitou, to znamená založením článku vše teprve začíná. Proto má smysl zakládat i kratší články, ale samozřejmě s určitou kvalitou. Základním kritériem pro vznik článků jsou dva nezávislé, netriviální, věrohodné zdroje. To znamená, jakýkoliv fakt, o kterém se dá tohle říct, si dost pravděpodobně zaslouží být na Wikipedii. A kdo ta pravidla určuje, je taky zásadní. Neexistuje žádný ředitelství Wikipedie, neexistuje žádná placená služba editorská, ale je to všechnu tu práci dělají dobrovolníci. Co ještě může být zajímavé, je říct, co vlastně Wikipedie není. Není to skládka nahodilých informací, není to místo pro reklamu, Wikipedie není cenzurována, Wikipedie ale taky není demokracie, ani anarchie, ani nemá splňovat funkci osobního blogu anebo diskuzního fóra. Vy byste mi asi dali lepší definici encyklopedie, než já jsem schopná říct. Tohle je takový úplný základ všeho. Tak, já se zeptám, jestli jsou nějaké otázky, které vás k Wikipedii napadají. Tak možná ne. Nebo nevím, jestli by nás slečna Pavla přepla. Myslím, že včetně dotaz není. Tak jestli někdo tady vnímá nějaký dotaz. Ne? Nikdo? No, já bych měla jeden dotaz, jestli můžu. Vy jste mluvila o tom, že kolik je teda vlastně Wikipedistů v různých zemích po celém světě. A mě tak napadlo. A teď nevím, jestli to budete vědět z hlavy tady tu věc, ale jen tak pro zajímavost, jestli náhodou nevíte, a které země třeba mají nejaktivnější tu wikipedistickou komunitu, třeba vzhledem jako počtu obyvatel nebo velikosti té země? Je nějaká země, o které se dá říct, že třeba, no, jako... Já rozumím, na co se ptáte. Je žebříček procentuálních jakoby počtu článků s vzhledem k počtu obyvatel. Ten žebříček je, ale bohužel je trochu... zkreslený tím, že třeba druhá největší encyklopedie je encyklopedie Cebuánská. Cebu je jeden z filipínských ostrovů. A já jsem tam shodou okolností byla nadovolený, ale je to daný tím, že jeden aktivní programátor naprogramoval bota, který překládá automaticky články nebo vytváří automatické články do cebuánštiny, takzvané jako pahýly, prostě vezme strukturovaná data, která na základě nějakého algoritmu vytvoří článek, který samozřejmě má určitou encyklopedickou hodnotu, ale asi si umíte představit, že je velmi strojový. Takže samozřejmě největší je anglická Wikipedie, tam se to taky hodně těžko počítá, vzhledem k tomu, kolik je anglicky mluvících lidí, stejně jako nemáme rakouskou encyklopedii nebo Wikipedii, ale máme německou, že jo? Takže teď takhle to úplně z hlavy neřeknu. Myslím si, že Česká republika je tady na tom
dobře, že jsme, myslím, někde kolem 14. místa poměr jako velikosti jazyku, nebo těch lidí, kteří mluví tím jazykem a poměr té velikosti té země ku počtu článků. Ale myslím si, že ta anglická pořád vede, protože tam samozřejmě jsou ty počty ještě úplně někde jinde a zároveň prostě jsou větší země, že jo, než jsou státy nebo Británie. Takže tohle je taková věc. Dobře, děkuji moc. Tak jo, tak máme tady první značku žárovky. To znamená první kvízová otázka. Takže vás poprosím buď na Menticom nebo na aplikaci Mentimeter. Jdeme na první kvízovou otázku a to je otázka s číslem 95130008 a ta zní, jak rychle podle vás reaguje dobrovolná komunita editorů na vandalismus v české Wikipedii. Máte tři možnosti, je to buď v řádu minut, v řádu hodin, anebo v řádu dní. Tak to je hodně zábavný tohle. Děkuju. Super, ještě hlasujte klidně. Výborně. Tak jo, tak se nám to asi ustálilo. Tak jsem ráda, že jsem vás dostala hned při první kvízové otázce. Je to v řádu minut. Je to tak, že přes ten počet českých editorů a těch hodně aktivních editorů, tak ti hodně aktivní jsou hodně aktivní. A naprosto většinou vandalismu jsou schopní opravit v řádu minut. Často opravdu jako do 3-5 minut vandalismy z české Wikipedie mizí. Pokud by vás zajímalo, jak je to možné, tak se na to můžete případně zeptat. Já tady tím teď nebudu zabírat čas, třeba nám na to zbyde nějaký čas na konci. Tak. Klidně pište otázky do chatu v průběhu celé přednášky. Jdeme k druhému velkému projektu, kterým je Wikimedia Commons. Wikimedia Commons je projekt nadace Wikimedia, který slouží jako organizované centrální úložiště všech licenčně volných fotografií, videí, ilustrací, zvuků a dalšího multimediálního obsahu. Všechny tyhle soubory jsou zároveň přístupné ze všech projektů Wikimedia Foundation ze všech jazykových verzí. Jako ilustrační fotku jsem tady vybrala vítěznou fotku roku 2017 pro vůbec spolupráci všech fotografů, všech nahrávačů, audiovizuálních souborů se dělají na Wikipedii různé národní nebo mezinárodní soutěže. Picture of the Year je jedna ze soutěží, v které každý rok komunita hlasuje. A ta fotka samozřejmě, která vyhraje, tak je fotkou roku. Z těch třeba českých soutěží, tak my pořádáme jako spolek Wikimedia, pořádáme takzvanou Czech Wikifoto. A to asi poslední 2-3 roky. A je to zase soutěž pro české fotografy. Volit fotku roku budeme. Soutěž byla ukončena koncem října. A budeme teď někdy spouštět hlasování o fotku roku.
Zároveň pokud byste chtěli, vím, že jste brněnský, ale možná někdo jezdíte občas do Prahy, tak 12. ledna budeme mít první vernisáž fotek z let 2019 a 20 ve Skautském institutu. Bude to spojené s nějakou slamovací akcí, kdy budeme mít vikislam a tak. Takže tam je možné vidět ty vítěze nebo nejlepší fotky z posledních 2 let. K tomu, abyste mohli použít jakoukoliv fotku, obrázek na Wikipedii, jak znáte pravděpodobně ilustrační fotky ze článků, tak je opravdu nutné, aby tato fotka byla prvně nahrána na Wikimedia Commons. Commons taky slouží jako úložiště všech fotek dokumentárního nebo dokumentačního charakteru. To znamená, já ještě o tom budu mluvit, ale spolupracujeme jako organizace nebo i dobrovolníci spolupracují s velkým množstvím institucí po celém světě a získávají od nich vlastně obsah pod svobodnými licencemi a nahrávají je na Commons. Tak. Mám tady druhou kvízovou otázku. Druhá kvízová otázka s kódem 44653929 zní. Mohou se fotky z Wikimedia Commons používat ke komerčním účelům? Odpovědi jsou 2. Ano nebo ne. Mohou se fotky uložené na Wikimedia Commons používat ke komerčním účelům? Tak ještě pořád můžete tipovat, jestli můžete vzít fotku z Commons a udělat z ní kalendář a prodávat jej, nebo jestli si ho můžete fotku půjčit do reklamy, nebo hudbu, která je tam nahraná do vašeho amatérského filmu. Je to možné, nebo to není možné? Tak, už se nám to ustálilo. Vidím, že vás je aspoň 19, tak to je dobře, protože já na vás nevidím. Děkuju za hlasování. A jak jinak, než že se odpověď dozvíte v následující prezentaci. Jaká jsou pravidla Commons? Pokud sedíte u počítače, můžete se podívat na wikimediacommons.com a lze načítat pouze díla, která splňují 2 základní body. A ten první je, že byla výslovně uvolněna pod svobodnou licencí. My používáme licence Creative Commons. Ta licenční problematika je poměrně složitá a specifická. Licence Creative Commons mají takové jako 3 vrstvy vlastně toho jako licenčního ujednání, ale úplně obecně, pokud to vezmu laicky,
tak tím, že dá někdo na obrázek určitý typ licence, tak vlastně uzavírá smlouvu. Je to typ smlouvy na jeho vlastně autorské nebo duševně vlastnické vlastnictví. Druhý bod, který musí tyhle fotky splňovat, je, že jsou volným dílem, takzvaným public domain, a to alespoň ve Spojených státech a v zemi původu toho díla. Protože jak je vám asi jasný, tak autorský zákon je specifický v dané zemi. Různě se liší práva a povinnosti a různě se liší taky povinnosti anebo vlastně autorský zákon třeba k veřejně přístupným uměleckým dílům a vůbec k veřejně přístupným dílům. Ale obecně na Commons jsou dva typy děl, a to jsou buď díla autorská či díla volná, kde je prokazatelně alespoň 70 let od smrti autora. Je to důležité hlavně například u nahrávaných fotek, nebo vlastně u nahrávaných jakýkoliv fotek, třeba uměleckých děl, u nahrávaných hudebních souborů, tak tam se to většinou dá dobře zjistit a je zásadní to držet. Komunita, která je na Creative Commons, zase dobrovolná komunita, tyhle věci hlídá a vlastně kontroluje každé nahrané dílo v momentě, pokud je nějaké podezření, že tam je přestoupen ten autorský zákon nebo porušen, tak to dílo je z Commons smazáno. Na Wikimedia Commons obecně se nedá odvolávat na takzvané fair use, což je výraz z amerického zákona. V Británii se používá obdobný výraz a tohleto fair use znamená, že jsou určitá díla, která jdou používat i při jakoby obecném porušení toho autorského zákona pro neziskové nebo vzdělávací účely. Ale na Commons tohle neplatí. Přijatelná nejsou ani díla, která jsou nabízena výhradně pod licencí dovolující nekomerční využití, nebo pod licencí, která dovoluje výhradně nekomerční užití, jako je Creative Commons by NC, což je non-commercial, shared alike. Takže tady máte otázku, na Commons mohou být nahraná pouze díla, která umožňují komerční užití. Pokud by vás tahleta, řekněme, trochu právní otázka nebo vůbec autorské právo a licence Creative Commons zajímaly víc, tak já jsem vám tady dala odkaz na jednu z našich přednášek, kterou vedl David Vobořil z Injusticia právě na tohle téma. A ta bude tady ke zhlédnutí a předpokládám, že tu kopii té prezentace dostanete, takže se tam případně pak můžete všechny tyhle ty odkazy proklikat. Tak a přecházíme teď skokem k té licenční problematice. Nevím jak vy, ale já, než jsem začala fungovat v tom Wikimedia hnutí, tak jsem o licencích toho příliš nevěděla. Takže až potom jsem pochopila, že dost často ty licence nějakým způsobem přestupují. Myslím si, že i my v Čechách jsme v tomhle trochu pankáči a dost často licence neřešíme. V momentě samozřejmě, ale kdy začnete fungovat profesionálně nebo budete potřebovat využít obrázky v souladu se zákonem, což by měla být asi norma, tak je dobrý mít nějaký základní přehled o tom, jak licence fungují.
Creative Commons má několik stupňů licencí, myslím si, že jich je 8 nebo 9. A většinu z nich tady právě vidíte v těchto ilustračních obrázcích, které jsou k danému dílu většinou přiřazeny. Jak tady je tady paráček v kolečku, což je by why, což znamená uveďte původ díla, to znamená odkud to dílo jste vzali. Pak tam může být tady to obrácené C-čko s šipkou, což znamená zachovejte licenci. To znamená, že když používáte to dílo někde, nebo ho přesdílíte, tak ho musíte přesdílet se stejnou licencí, s jakou to dílo bylo nahráno, což je samozřejmě logický. Ten autor toho díla rozhoduje, jakým způsobem bude to dílo nadále využíváno nebo pod jakou licencí. Můžete se setkat s určitými díly, které mají takzvanou zero licenci, což je tady ta Creative Commons Zero, ten první obrázek. A to znamená, že na tohle dílo nejsou uvalená žádná autorská práva, to znamená, je úplně k naprosto volnému užití. Tohle se někdy používá třeba pro loga nebo pro fotky nebo autorská díla, kdy ten autor opravdu na ně žádnou licenci uvalit nechce, ale i tak je takhle aktivně označuje, aby bylo zřejmé, jakým stylem se může použít. Další je Creative Commons by why, což znamená uveďte původ daného díla. To znamená uveďte autora. To znamená, když používáte fotku, tak je pak nutné označit, kde jste, kdo je vlastně autorem tohohle díla. Pak je CC by SA, Shared Alike. A to už je právě použití toho díla i se zachováním té licence, s kterým bylo původně nahrané. Tohle je vlastně nejvyšší licence, kterou my používáme, s kterým je možné nahrát dané dílo na Wikimedia Commons. A v současné době je, myslím, CC by YSA 4.1 je, myslím, teď ta nejvyšší Creative Commons, nejnovější licence. A jinak doporučuji, pokud by vás to zajímalo, stránku přímo Creative Commons, kde jsou tyhle ty licence vysvětlené. Uvedla jsem tady i tu licenci, která v češtině zní uveďte původ, nepoužívejte dílo komerčně, ale jak už jsem zmínila, tohle už je licence, pod kterou, když dané dílo je, tak už není možné ho nahrát na Commons. Tak, to je takové hodně zrychlené vysvětlení a přehled k licencím, které jsou spojeny s Commons. Ale samozřejmě celosvětově, tahle ta licence fungují sami o sobě, setkáte se s nimi v řadě dalších případů a i ostatní licenční ujednání ostatního typu, i když myslím, že Creative Commons jsou nejrozšířenější, tak mají jako podobný systém. Vždycky je důležitý u každého díla se seznámit s tím, jakou licenci má. To znamená asi dost pravděpodobně, úplně v praxi, když si stáhnete random obrázek z Google a použijete ho ve své prezentaci, tak je dost pravděpodobný, že budete porušovat nějaký autorský právo. Tak, tohle je fotka roku. Vy asi nevidíte, já totiž nevím, jak tady zrušit tady ten svůj spodní panílek, ale já tam mám uvedenou tu licenci správně, takže pak v té finální prezentaci nebo v tom, co dostanete, ji uvidíte. Tohle je teď nově, nebo fotka roku 2020. Myslím si, že Michael Cunningham teď, abych nekecala, ale z hlavy to úplně nevím. Každopádně je tam uveden. Netušila jsem, že to nebude vidět.
Tak, ale bylo by to určitě zajímavé se na to podívat, protože byste aspoň viděli, jak je ta licence používaná, ale myslím, že jste to viděli u toho žabáka, takže ještě se k tomu jednou vrátím, jenom abyste měli, jo, taky to není úplně vidět, ale to je třeba Renato Augusto, Martins, CC by Y, SA 4.0 s Creative Commons Licensed a ještě je tady uvedeno, že, což mám na konci té prezentace, pardon, omlouvám se, tak je via Creative Commons, Wikimedia Commons. Takže tohle znamená, uveďte autora, uveďte zdroj a uveďte licenci. Přesně proto, abyste tuhle licenci mohli kdykoliv zachovat. Když byste tuhle fotku chtěli použít, měli byste jít na Wikimedia Commons, podle názvu vyhledat tuhle fotku a podívat se, pod jakou licencí byl nahraný, tak, abyste ho mohli dobře citovat. Tohle je jako správný citování té fotky. To znamená, můžete si klidně udělat komerční pohledku tady se žabákama, ale na druhé straně té pohledky musí být uvedená přesně tahle atribuce. Tohle jsme procházeli. Tak a máme, a vidíte, Luca Casale, tak vůbec žádný Cunningham, Luca Casale, CC by White 4.0 a tady i vidíte, kde byste fotku našli a to je na Wikimedia Commons. Tak pojďme ke kvízové otázce číslo 3. Takže nažavte své mentimetry a menty. Tak, otázka číslo 3. Odhad zase typovačka, kolik audiovizuálních souborů je k dnešnímu, mám tam v navíc, je k dnešnímu dni nahráno na Wikimedia Commons. Pokud jste udělali ten chytrej tip, co jsem vám řekla, to znamená, Commons jste si na svých notebookách otevřeli, tak byste mohli být o něco moudřejší. Tak, krásně nám to tady roste. Skvěle. Tak, máte pravdu ti, kdo jste typovali 60 až 90 milionů volných děl na Creative Commons. V současné době je to něco přes 78 milionů souborů nahraných. A když jste na hlavní stránce Creative Commons, stejně jako když jste na hlavní stránce české Wikipedie, tak tohle souhrnné číslo tam uvidíte hnedle. Tak, jdeme dál. Tak, Wikidata. Wikidata jako v současné době asi nejrychleji rostoucí Wikimedia projekt. Je vlastně svobodná, mnohojazyčná, druhotná databáze, která shromažďuje strukturovaná data jako podporu všech Wikimedia projektů pro kohokoliv na světě. Je to vlastně úložiště pro opravdu strukturovaná, strojově čitelná data. A vzhledem k tomu, že tady na tom poli jste, myslím, víc v kramflecích než já, tak předpokládám, že si taky umíte představit, co to všechno může znamenat a jaké může být použití Wikidat.
Wikidata v současné době představují opravdu jako svobodnou otevřenou vědomostní bázi, kterou můžou upravovat a číst jak lidi, tak počítačem. Tady máte webovku wikidata.org, kde Wikidata najdete. A slouží jako hlavní úložiště strukturovaných dat svých sesterských projektů nadace Wikimedia, včetně Wikipedie, Wikicest, Wikizdrojů a dalších. Úplně praktický využití Wikidat vám můžu ukázat na příkladu toho, když se například změní, když je vydaná statistická ročenka, řekněme počet obyvatel všech českých vesnic, tak tady ten dataset, tady ta změna by znamenala, že wikipedisti musí zasednout k počítačům a ručně tahle ta čísla přepsat, což si umíte představit, že je asi dost náročné. Krom toho by to taky znamenalo, že je musí přepsat celá wikipedická komunita po celém světě v jednotlivých jazykových verzích, například článku o minimálně českých městech. Wikidata, což je prostě ten rastr, ta databáze, která je za každým wikipedickým článkem, umožňuje to, že prostě se nahraje jeden dataset, který automaticky změní tenhle ten údaj ve všech wikipedických článcích, ve všech jazykových verzích, protože, jak je zřejmo, tak data jsou propojena strukturálně. Tohle je vlastně i něco, co my a naše wikidatí komunita v České republice ve velkém děláme. A to je, že získáváme různě volné datasety a nahráváme je prostě do Wikidat. Ještě se k tomu určitě dostaneme při tom, co vlastně Wikimedia Česká republika všechno v praxi dělá. Wikidata kromě toho, že samozřejmě podporují Wikipedii a Wikimedia projekty, tak také poskytují podporu mnoha jiným webům a službám, než jenom Wikimedia projektům. Tohle už jsou jako pro mě trošku tenké vody, ale je asi zřejmý, že Wikipedii, potažmo Wikidata, díky tomu, že jsou za Wikipedii Wikidata, tak jako ve vyhledávání je využívají všichni velký hráči, celá velká pětka, jako je Google a další. Takže vlastně to jsou ta data, která oni zpracovávají a dál s nima vlastně nakládají. Ale díky tomu se nám taky dobře vyhledává na internetu. Obsah Wikidat je pod svobodnou licencí a je exportován pomocí standardních formátů a ve světě internetových dat tak může být právě propojován s dalšími otevřenými datasety, což se každý den děje. Co je jako praktickou překážkou, samozřejmě je úplnost a aktuálnost těchto datasetů, aby starší data nepřepsala nová data. Je tam spousta ruční práce, kterou prostě Wikidatí komunita dělá a zajišťuje. Takže nahrání jednoho datasetu záleží na tom, jak je ta databáze úplná. A někdy tomu předchází jako měsíce ruční práce, aby se tohle mohlo stát. Pokud by vás zajímala právní ochrana databází ve větší míře, tak váš brněnský kolega Jakub Míšek na to má zase na našem YouTube Wikimedia Čero kanálu celou přednášku z loňského roku, která se právní ochraně databází věnuje.
Já předpokládám, že to je pro vás docela důležitý téma, protože chápu, že databáze jsou asi váš denní chleba. Pak jsou takový jako zajímavý možnosti využití Wikidat a to je, tady jsem vám dala jeden příklad, uvidíme, jak to bude fungovat. Na zone47.com můžete zkusmo, který využívá data z Wikidat, jak je tady vidět, tady vidíte licencování, tady v té části vidíte licencování, tady vidíte, že Krotos funguje na základě Wikidat a bere taky strukturovaná data z Wikimedia Commons, kde už taky začínáme se strukturací dat. A můžete si tam zkusit napsat datum vašeho narození třeba a zkusit, co vám Krotos všechno vyhledá pod heslem 1982. Tak vidíte, že jsou to díla různého rázu a dost často je tam někde v tom datu obsaženo číslo 1982, případně je možný, že tam je nějaký dílo z roku 1982. Můžeme tam ještě zkusit žena nebo dív, člověk ženského pohlaví, no zkusme. Tak pod heslem žena už vidíte, že těch výsledků je řádově více. Takže můžete asi do nekonečna milovníci umění prostě zkoumat. Krotos prostě pracuje se všema uměleckýma dílama a na základě strukturovaných dat tady můžete prostě vyhledávat úplně jako nejrůznější možnosti. Takže tohle je taková praktická ukázka využití strukturovaných dat ve spojení s konkrétními uměleckými díly. A tak i na Brno tady něco máme. Česající se dívka v parku, koliště, matka s dítětem ve fakultní nemocnici Brno. Joža Uprka z Moravské galerie. Takže se můžete tím chvíli bavit. Tak a jdeme dál. Já se ještě tady podívám do poznámek, jestli mi něco nezapomněla. A zapomněla. Tak, výborně. Myslím si, že je to tak. Jo, je to tak. Mám pro vás Wikidatí úkol, abyste mohli zjistit, že to s těma Wikidatama zase není tak strašlivě složitý. A ten úkol, jeho výsledek prosím, abyste zapsali do chatu. A ten úkol zní následovně. Zkuste na stránce wikidata.org zjistit, jaké heslo se schovává pod kódem Q182817. Já jsem to sem zapomněla napsat, ale můžu to ještě rychle napravit. Q182817. Tak. A poprosím kolegyni, až to někdo zvládne, jestli byste mi dala vědět. Doufám, že aspoň někdo z vás má k dispozici chytrý telefon nebo notebook. A úplně jednoduše, pokud do příkazového řádku na wikidata.org napíšete tenhle ten kód,
mělo by vám vyjet nějaké konkrétní heslo. Začneme si bez ozvěnou. Už nám tam první píší sametovou revoluci nebo Velvet Revolution, tak je to tak, je to tak. Tak jste šikovný. A vlastně takhle vypadají položky v Wikidatech. Můžete si sjet dolů, můžete se podívat, jak tohle funguje. Doplňování Wikidat je vlastně hodně jednoduchá záležitost. A má samozřejmě spoustu poznatků. Vidíte, v kolika Wikipediích, v kolika jazykových verzích Wikipedie se s článkem k sametové revoluci, tedy Něžná revoluce po slovensky a tak dál setkáte. Jsou tady nějaké základní informace k této datové položce. Je tady propojený obrázek, který zase propojuje, který je spojený s nějakou ilustrací tohodle, řekněme, faktu. Můžou tady být původní jazyky, stát, místa, datum, dokdy, daný fakt probíhal, nebo řekněme tady ta historická událost. Počet raněných, příčina, kategorie na Commons, kterou můžeme prostě rovnou rozkliknout a podívat se, co tato ta kategorie na Commons. Vidíte, že je dost chabá, i když tady na rozklik, tady je třeba naše soutěž, kterou k tomuhle vedeme. Takže takhle prostě v praxi funguje, pokud něco hledáte. Jsou tady další identifikátory, takže vidíte, že je tady třeba propojená Encyklopedie Britannica, je tady Google Doodle a další identifikátory z jiných databází. Tak, Wikidata a Commons a jejich propojení v praxi. Tak. Já jsem asi ve dvou třetinách mojí prezentace a ve dvou třetinách prezentace je čas na vtípek. Já nejsem moc vtipná, takže jsem si tady půjčila jediný vtip z Commons, který jsem našla a který mi přišel takovej příznačný i k naší tady celosvětový situaci. Tak pokud se smějete uvnitř, tak jsem ráda. A jak vidíte, i licencování by mělo být v pořádku. Tak a jdeme na praktickou část, nebo tu část, která je mi nejbližší a která je mým denním chlebem, což jsou aktivity a vlastně akce a naše podpora v rozvoji Wikimedia projektu, kterou děláme ve spolku Wikimedia Česká republika. Náš spolek funguje od roku 2008. A máme prostě tři základní programy, takhle vypadají naše webovky, tady můžete tak jako vidět něco o nás. A úplně původně byl spolek veden dobrovolníky, zejména samozřejmě wikipedisty a fotografy. Posledních pět let jsme řekněme, profesionálně vedenou neziskovou organizací, to znamená máme zaměstnanecký tým a jdeme už cestou naplňování nějakých strategických cílů. Připojujeme se hodně k těm strategickým cílům daným tou mezinárodní strategií, kterou jsem zmiňovala na začátku. Tak, tady je takový trošku palmel všeho možného dohromady. Naše programy je možné rozdělit do takových třech velkých oblastí programových sekcí. Jsou to programy vzdělávací, programy pro komunitu a programy pro partnerství. Vzdělávací programy
mají za cíl vlastně podporu růstu nebo udržení nebo rozvoje té naší české komunity. Cílový skupina, na který cílíme zejména, jsou seniori, učitelé, knihovníci specificky a studenti. Ty tři hlavní programy, které držíme, jsou program seniorský, program studentský a program Uč Cviky, nebo obecně programy pro školy. V rámci programu Seniori píší Wikipedii organizujeme po celé republice nebo po celé republice v několika městech v České republice seniorské programy. Aktuálně v Praze, v Brně, v Českých Budějovicích, v Plzni, v Ostravě, jsem tam někde jinde. Teď doufejme, že se nám podaří obsadit i další místa. A je to program, který je naší takovou vlajkovou lodí, protože je to Czech Made, vymysleli ho a zrealizovali naši kolegové a rozšířil se i do více států po celém světě, ale my jsme byli první a začali jsme s tím. V současné době máme už několik stovek účastníků seniorských kurzů a ten program nese své ovoce. Máme už víc než 1000 napsaných článků našimi seniorskými účastníky a počet článků editovaných jde už jako do řádu tisíců. V rámci spolupráce se školami, tak možná někteří z vás jste se setkali s programem Studenti píší Wikipedii, kdy se obracíme na vysokoškolské pedagogy, aby jako výstup z jejich přednášek nebo z kurzů nebyla seminární práce psaná do šuplíků, ale aby to byla editace na Wikipedii. Protože je řada, vlastně jako každý student má ten potenciál prostě dobře pracovat se zdroji, což je taková základní dovednost. A někteří hodně psaví studenti a jsou našimi wikipedisty. Je docela jako zajímavost, že ne úplně malý počet těch hodně aktivních editorů si našel tu svoji cestu k Wikipedii ještě ve svém jako teenagerovském roce. Jeden z našich nejvyšších správců na české Wikipedii, který už pracuje pro Wikimedia Foundation a vede tady jeden takový experimentální program pro nováčky, tak ten začal editovat ve 12 a správcem si myslím, že byl už v 15, není to úplně výjimečný. Protože prostě práce se zdroje a to složení toho článku je relativně dovednost, kterou je možný se naučit. Druhá oblast těch našich programů, které děláme, jsou programy pro tu existující komunitu, ať už pro zase editory nebo fotografy. Děláme různé společné editační fotoakce. Tím naším editačním akcím říkáme, což jsou takové editační maratony, říkáme editaton, takže pokud tohle slovo někde uvidíte, teď například budeme mít za 2 týdny duhový editaton v Brně, takže pokud byste si chtěli vyzkoušet editování, tak můžete tam přijít a zkusit si editovat nějaká témata spojená s LGBT problematikou. Tady prostě v zásadě dost, jako myslím bez výjimky, vždycky spolupracujeme s nějakou partnerskou institucí. Dost často to bývá právě, dost často to bývají právě knihovny, které nám buď poskytují prostory a zejména prostě zdroje. Pro editaci je nutný mít prostě soubory encyklopedií a specifických knih, které můžou editoři použít při psaní. Krom toho organizujeme různé soutěže a výjezdy. O Czech Wiki Foto už jsem se zmiňovala. Na další soutěž vás pozvu před koncem mý prezentace.
Těma výjezdama myslím například tematické výjezdní akce. Pořádáme například Wikiměsto, což je taková víkendová akce pro editory, kdy si vyberou jedno z českých měst, kam jedou na celý víkend a editují vlastně články spojené s tím daným městem o rodácích, o budovách, fotí, píšou, zakládají prostě data, spolupracují s nějakýma místníma institucema veřejného charakteru a jdou do kostela nafotit věci, které ještě nafocený nejsou, fotí ulice, fotí památky a tak dále. Takže tohle jsou takové naše hlavní akce. Stejně takhle máme jenom fotoakce, Wiki Expedici, kde jedeme do konkrétní lokality vlastně nafotit všechno, co na Wikidatech ještě chybí. Tam zase prostě máme třeba mobilní aplikaci pro Wikimedia Commons, kterou jsme udělali, iniciovali ten vznik my jako česká pobočka a na základě tohodle je zase možný se vlastně podívat přes tu aplikaci, jaké body kolem mě ještě nejsou nafocené, nafotit je, nahrát na Commons, okategorizovat a fungovat s nimi. My i máme takový program, který se jmenuje Fotíme Česko, kdy vlastně přes právě Wikidata položky je možný, když je člověk doplňuje, tak si nechat i proplatit náklady, který má s tím focením spojený, jako jsou například cestovní náklady většinou. Takže tady vidíte logo Fotíme Česko, to je ten program, o kterém jsem mluvila teď, logo Czech Wiki Photo a soutěž Československo 48 až 89, o které se ještě zmíním. Naší největší akcí, kterou každoročně pořádáme, je tady ta fialová, je tady ten fialový plakátek Wikigap, který vlastně reaguje na takovej fakt na Wikipedii, který stále ještě platí. A tady ten podtitul možná vidíte, pojďme zmenšit internetový gender gap. Je to prostě fakt, že myslím si, že stále ještě 90%, pokud se to nezmenšilo, ale řekněme 90% všech editorů na Wikipedii jsou bílí muži mezi 25 a 35, nebo 20 a 35 lety. Prostě je to určitě trochu specifická zábava a hobby. A byly časy nedávné relativně, kdy se Wikipedie psala ještě v kódu. Teď už máme vizuální editor, to znamená, píšete jako do Wordu, ale dřívávěc se psalo v kódu a prostě HTML kód jako nezná úplně každý. Takže my se snažíme různým způsobem aktivizovat taky ženy, aby psali taky ženy o ženách, nebo muže o ženách, nebo prostě aby kdokoliv psal taky ženská témata, protože tenhle ten internetový gender gap se týká i kontentu, i obsahu. Takže tohle je třeba něco, na co každý rok reagujeme. V letošním roce díky covidu jsme měli takovou měsíční otevřenou akci, kdy jsme měli několik editatonů. Tady ta fotka je z roku 2019, jak vidíte, je z Brna z literární kavárny, protože tehdy poprvé jsme realizovali, nebo jsme pořádali Wikigap nejenom v Praze, ale i v Brně. Wikigap je, tady vidíte, vpředu je náš aktivní brněnský učitel, Jarda Mašek, který je velkým propagátorem těch programů pro školy. Wikigap je celosvětová akce, takže se s ní můžete setkat nejenom na české, ale i na všech ostatních Wikipediích. Je to vlastně iniciativa švédské ambasády, takže i my tady v Čechách to děláme za podpory české, taky americké, kanadské, britské ambasády. Je to taková docela jako velká akce, která si myslím, že přináší pozornost jako správným směrem z mýho pohledu. Tak a poslední, ta programová sekce jsou programy pro partnerství. Tady je cílem zisk svobodného obsahu, zejména od institucí veřejného charakteru. A vedeme v Čechách, nebo organizujeme projekt GLAM, což je
celosvětový mezinárodní projekt. Ta zkratka znamená Galleries, Libraries, Archives and Museums, to znamená galerie, knihovny, archivy, muzea. A tohle je typ institucí, na které se primárně zaměřujeme při našem oslovování a při zisku z jejich obsahu pod svobodnými licencemi. Jak asi víte, tak asi určitě víte, co vlastní knihovny, ale stejně tak galerie, archivy, muzea mají v současné době prostě po v České republice celkem velké vlně digitalizace, prostě obrovské množství digitalizátů, který ale buď mají nahraný v nějakým interním systému, nebo třeba aspoň ve sdíleném systému Muzeon, ale je to prostě obrovské množství vlastně celého jako znalostního nebo nějakého vlastnictví se znalostním jako potenciálem, který je někde uzavřený a relativně nepřístupný veřejnosti. GLAM projekt vznikl v roce 2006 v Brazílii, poté, co tam schořelo Brazilský národní muzeum nebo jedno jeho křídlo a přišlo jako ta ztráta na těch uměleckých dílech byla hodně, hodně výrazná. Tak tohle byl takovým impulzem pro vznik tohohle projektu, prostě jak zachovat v digitální podobě nějaký světový dědictví umělecký a jakýkoliv jako příbuzný a to otevřený pro co největší počet lidí. Asi si umíte představit, že jsou to zdroje, které se dají používat jako celosvětově pro úplně koncového uživatele. A to je jako něco, co je samozřejmě úplně naprosto v souladu s naším posláním. Další projekt je Wikidatatech. O Wikidatech jsme se teď trochu bavili. Zase je to získávání datových paketů od nejrůznějších, od vetřelců a volavek, databáze prázdných domů po nějaký databáze třeba městský nebo databáze nějakých státních orgánů, které jsou třeba právně volný. To všechno uzavírá nějaké naše advokační aktivity. My se v rámci advokacie snažíme v podstatě lobovat v České republice a potažmo taky financujeme částečně jako evropská pobočka náš tým v Bruselu, kdy se snaží lobovat za proti legislativě, která by nějakým způsobem omezovala volný přístup k informacím nebo nějakým způsobem zpřísňovala třeba autorský právo a tak. Tyhle ty, teď víte, že možná, že v loňském roce byl takzvaný blackout několika Wikipedií jako protest proti směrnici EU v jednotném digitálním trhu, která ovlivňuje jako využitelnost a potenciální využitelnost velký řady informací na internetu pro koncového uživatele například. Tam byl návrh na omezení sdílení novinových článků na internetu, což by jako mělo obrovský dopady pro všechny možné platformy, včetně Wikipedie. Protože samozřejmě novinový článek nebo internetový článek je dost častým zdrojem článku na Wikipedii. Tak, jak jsme na tom s časem? 17.14. Tak. Já vám pustím krátký video. Teď jsem už dlouho mluvila, se potřebuji odpočinout. A pustím vám video, kde v praxi bude mluvit jedna z účastnic našich seniorských kurzů o jejím editování. Omlouvám se, pokud na základě nebude.
Pardon, že do toho vstoupím, ale není slyšet ani slovo. Já se moc omlouvám, paní Mikulová, mě to video bohužel neslyšíte. Nevidíte, ale vy ho jenom slyšíte. My ho vidíme, ale neslyšíme. Vy ho vidíte, ale neslyšíte. No, to jsem byla tam, tak jenom kdybyste to nevyřeším. Je tam ten odkaz. Tak je tam ten odkaz, tak si ho můžete... A pošlete a já ho pak nazdílím studentům, aby se na něj podívali. To bude nejlepší. Jo, to bude nejlepší. Tak chtěla jsem se tady trošku oddechnout, tak to neklapne. Tak dvě minuty z Wikipedii Stou jsou takový náš PR projekt, PR-ovej, kdy se snažíme ukázat Wikipedistů v celé kráse, to znamená i aspoň s hlavou. A je to docela zajímavá představa o tom, jako vlastně odkud se Wikipedisti berou a jakýho jsou nejrůznějšího rázu. A pokud by vás to jenom trochu zajímalo, tak se na to mrkněte. Tak, no tak to je dobrý, že ještě tady mám jedno video a to je s titulkama. Tak nebude tak zábavný, ale bude aspoň s titulkama. Tak, tak teď tady mám pro vás, myslím, předposlední aktivizační aktivitu. A chci vás teď zase o něco poprosit já. Já jsem vám teď představila nějaký přehled Wikimedia projektů, přehled cílů našich strategií, toho, co děláme my, Wikimedia jako Česká, v České republice za aktivity přibližně. A chtěla bych se teď zeptat, jestli vám u toho blesklo hlavou, jaké jsou možnosti spolupráce Wikimedia hnutí s knihovníky. Jestli vás v průběhu napadlo, kde se potkávají aktivity knihoven či knihovníků s Wikimedia projekty či programy Wikimedia Česká republika, tak budu moc ráda, když dáte tip vy mně. Zkuste, prosím, využít stejně tak Mentimeter. A pod kódem 97756655 zkuste mi napsat, jestli vás takhle z hlavy napadá nějaký propojení knihovny a Wikimedie v tom, co by se dalo dělat. Je asi zřejmé, že žádná odpověď není špatně, pište to v heslech, moc se netrapte nějakou skvělou formulací a budu prostě ráda za jakýkoliv tip, protože z mýho pohledu vy jste ty, který máte praktickou zkušenost z knihoven, vy máte čerstvou hlavu, máte své zkušenosti a je to pro mě jedinečná šance na myšlení mimo krabici a na to, kde by vás třeba zajímalo, nebo kde byste rádi viděli, nebo si umíte představit nějaký prostor pro spolupráci. Tak ještě 5 sekund. Poslední slova. Aha. Jo. Neuři píší Wikipedia. Jo, teď nevím, jestli mi to nezmizelo. Ne, je to tady. Vzdělávací programy týkající se dodržování licencí. To je docela zajímavý, to určitě neděláme. A to by mě taky moc bavilo. Školení knihovníků, jasně. Lekce informačního vzdělávání. To bych možná potřebovala vysvětlit. Jako informatiky nebo informacích, využití informací. A seniori píší Wikipedii. No, tam by se nám to taky moc líbilo. Zatím se nám to daří méně, než bychom rádi. Tak, já moc děkuju. Ano, máme tam nějaké doplnění. Jo, pardon, já jsem chtěla jenom teda říct, že možná ten člověk, co napsal lekce informačního vzdělávání, tak tím nejspíš měl
na mysli takové věci, jako spíš jako kritická práce s informacemi, práce a tak dále. Nechci teda teďka vysvětlovat něco z někoho jiného, ale tak pokud to ten, kdo to napsal, chce třeba vysvětlit, tak se může přihlásit, ale pokud ne, tak jenom, že tohle tím nejspíš patrně. Jo. Určitě je několik projektů, které dělají třeba digitální nebo kurz digitální gramotnosti nebo kurzy práce s informacemi pro seniory. To je určitě moc zajímavý a vlastně my to děláme skrz program Seniori píší Wikipedii. Tak a teď děkuju moc. A teď teda ten přehled toho, co teda v současné době my v té realitě děláme, jak v současné době Wikimedia spolupracuje s knihovníky. Já jsem to rozdělala do takových třech hlavních oblastí. Jedno, jak jste dobře navrhli, tak je vzdělávání. V současné době Wikimedia můžete se podívat na Wikipedii, když do příkazového řádku napíšete VP nebo Wikipedia dvojtečka vzdělávání / knihovníci, tak vám vlastně vyjedou všechny naše aktuální nabídky knihovnických kurzů. My nabízíme tři navazující editační kurzy. Kurz vlastně základů Wikipedie, nebo základů editování Wikipedie, pak je to nějaký takový workshop psaní Wikipedie, kdy už se tyhle ty nabité dovednosti mohou zrealizovat ještě trochu víc v praxi, prohloubit je. A třetí kurz, který se jmenuje Jak učit seniory psát Wikipedii, protože v našem jako ideálním plánu a náš jako záměr těchto kurzů byl v podstatě rozšířit kurzy pro seniory do lokálních knihoven, protože naše kapacity prostě nejsou takové, aby jsme mohli nabízet lokální kurzy pro seniory, když jo, tak je to spíš daný souvislostma toho, že máme třeba editora, lektora, který chce vést kurzy ve své lokální knihovně, tak pak je to štěstí, ale nejsme samozřejmě schopni pokrýt celou republiku. Takže tohle se nám zatím daří jenom v jednotkách, přestože už těmi kurzy prošla řádka seniorů, knihovníků, anebo řád jsme vyškolili na klíč celou řadu knihoven, nebo knihovníků v knihovnách, kdy si nás v podstatě objednali. Pak je to podpora editačních aktivit. Máme například projekt OneLib OneRef, který vybízí knihovníky ke konkrétnímu typu editace. Tohle ten projekt je mezinárodní, my se k němu každý rok připojujeme a vyzýváme knihovníky dost často, aby buď doplňovali citace do Wikipedia článků, nebo aby pracovali s nějakýma neozdrojenýma pasážema na Wikipedii, takže tady je nějaká, jak vidíte, nástroj Citation Hunt, prostě kdy hledáte neocitované části textu a případně je to fakt jako práce se zdroji, to znamená, pokud by vás to někoho zaujalo, můžete si krátce zkusit se připojit i k téhleté výzvě, k tomuhle projektu. A pak je tady ještě týden knihoven z Wikipedii, kdy každoročně se připojujeme k téhletý aktivitě, kterou vede Skip. A v rámci letošního týdne z Wikipedii, kde je letošním tématem v knihovnách udržitelnost, tak jsme vlastně vyzývali knihovníky, aby psali nebo editovali články nebo nahrávali fotky do Commons, které zase splňují nějakou tady tu tematický blok. Máme taky takovou dlouhodobou výzvu na doplňování článků o té budově knihovny v tom daném městě, protože to je taky možný způsob editační spolupráce.
A posledním tím okruhem jsou společné aktivity, jak už jsem mluvila o editatonech, to už nemusím znovu zmiňovat. A pak je to taky sdílení katalogizovaných dat. Tady máme už několik letou spolupráci s Národní knihovnou, kdy vlastně propojujeme jejich databázi autoritních dat s Wikidaty. K dnešnímu dni myslím si, že máme propojeno přes 300 tisíc určitě, možná už jako přes 500 tisíc, abych nekecala, autoritních záznamů, který byly předtím v... ještě jsem úplně zapomněla tu název té databáze. To je jedno, prostě v té databázi Národní knihovny, ale teď díky Wikidatům jsou prostě celosvětový. Takže tady máte taky odkaz na blogový příspěvek, pokud by vás tohle zajímalo víc. Tady jsou nějaké čísla za tu dobu, co s knihovníkama spolupracujeme, což jsou asi 4 roky, tak nám prošlo kurzy nebo spoluprací 170 knihovníků, máme 85 nových článků, skoro 500 editovaných a téměř 500 nahraných souborů na Commons. Tak. Zaujal vás Wikisvět, aktuálně se můžete zúčastnit soutěže Československo 4889. Já, pokud nám bude zbývat čas, pokud nebude, tak vám tady ještě zahraju pozvánku, která úplně náhodou má i titulky. A je to vlastně soutěž, která byla spuštěná včera, tradičně na výročí sametové revoluce, ke které už jsme se taky dneska dostali, tak a bude běžet do ledna. Je to vlastně doplňování nebo nahrávání fotek, které jakkoliv souvisí s tímhletím obdobím našich dějin. Tak, prostor pro postřehy, námitky, dotazy... Je něco, na co byste se chtěli zeptat, co vás napadá? Ano, máme tady dotaz, tak já jenom přidám mikrofon. To bych vás viděla taky. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat vlastně na jenom otázku, možná to povím výkladu, ale jsem úplně nepotřeboval, možná ti editoři na Wikipedii jsou placení, nebo to mají čistě na bázi dobrovolnické? Jo, děkuji za otázku. Základem vlastně editování na Wikipedii je ta dobrovolnost. To znamená, je v podstatě, když to vezmu úplně obecně, proti pravidlům Wikipedie, aby byly editace placené. Za nějakých okolností je možný k tomu přistoupit. My například máme Wikirezidenty v několika institucích, s kterými spolupracujeme. Například třeba v Národní knihovně máme člověka, který je základem zároveň Wikirezident. Máme rezidenta třeba v Pražské zoo, v Muzeu Hradci Králové. Je prostě člověk, který je placen jako Wikirezident, ale zejména proto, že nahrává fotky a prostě těch informací, které pak jakoby nahrává do Wikimedia projektu, je takový množství, že za to může úplně výjimečně být placen, ale ze základu jsou úplně všichni, celá komunita, ať už fotografů nebo editorů, tak jsou dobrovolníci. Stejně jako ty správci, stejně jako patroláři, prostě Wikipedie je koníček. A ono to jako nevypadá, ale ten projekt prostě funguje strašně dobře. Wikipedisti jsou dost velký konzervy, jsou prostě konzervativní, dodržují ty pravidla, které na Wikipedii jsou stanovený. Než se na Wikipedii něco rozhodne, tak to často trvá jako tam a zpátky několik měsíců. Základem Wikipedie jsou diskuze, vlastně na každá stránka na Wikipedii, každý článek na Wikipedii má takzvanou diskuzní stránku. Tady na diskuzní stránce se diskutuje o faktech, který třeba na té diskuzní stránce se vám nezdají. To znamená, kdokoliv, cokoliv můžete na Wikipedii změnit přes jednoduché tlačítko editovat, byl by tady překlep, já ho můžu opravit, byla by tady informace, která není ozdrojovaná, já ji můžu ozdrojovat prostě, můžu kdykoliv doplnit článek, pokud je to validní informace, pokud dodržuji pravidla Wikipedie. Ty editoři nebo ty patroláři a správci, který mají vlastně, tady vidíte prostě část
Jednak tady vidíte položku Wikidata, na kterou můžete vždycky prokliknout. A pak tady vidíte poslední komunitní portál, kde jsou nejnovější stránky. Automatický přehled všech nejnovějších stránek. A wikipedisti už se mezi sebou relativně znají. Když je tady někdo, kdo nemá vyplněné informace o sobě, už je trošku podezřelej. Když je tady někdo, kdo edituje anonymně, to znamená třeba tenhle ten, tak bych se asi na to podívala jako správce, jestli, a už tady vidíte, je tady už rovnou šablona, kdy je tady možný porušení autorských práv, protože tady ten člověk v 16.27 hodil článek a tady vidíte, že jsem nekecala a v 16.31 už oj, což je jeden z patrolářů na Wikipedii dobrovolných, tak už jsem dal šablonu na možné porušení národních práv, protože je dost možný, že tam ten člověk nahrál celou nějakou citaci z té knihy a neocitoval ji třeba, umím si představit. Jo, takže tímhle stylem prostě funguje celá komunita, tak jak jsem teď zafungovala já. Prostě takhle to funguje. Ještě něco vás napadá? Tak vypadá to, že dotazy nejsou. Ještě se zeptá, myslím, kdo s kolegou online třeba vás něco nenapadá. Klidně to můžete napsat do chatu, nebo si vzít slovo. No. Jo, tak ještě je tu další dotaz. Tak já určitě jsem na čas. Já se ptám ještě vlastně na ty patronáře, jak to máte, jak jste říkala, tak když jste dobrovolné, tak vlastně máte nějaká kritéria, jak je do té komunity vzít, nebo je to bez nějakých kritérií, že musí dodržovat ty pravidla a vlastně o nich se nic moc neví. Já nevím, jestli to pomůžu dobře, ale... Jo, rozumím. Myslím si, že rozumím. Zkusím odpovědět tak, jak tomu rozumím. Jestli máme nějaká kritéria, kdy někoho jakoby přizveme do té komunity, nebo kdy se může stát členem té komunity, určitě ne. Už i já, která jsem odeditovala já moc nepíšu články, ale edituju občas nějaký změny nebo občas opravím nějakou chybu, ale víc se pohybuju v týhletým takzvaným jmenným prostoru Wikipedie, což je tady ten jmenný prostor, když se napíšete Wikipedie, stačí vp, dvojtečka třeba právě to vzdělávání, které jsem vám tam ukazovala. Hele, tady vzdělávání knihovníci. Tohle je jmenej prostor Wikipedie. To nejsou samotný články, není to samostatná encyklopedie, ale je to Wikipedie za Wikipedii. To znamená informace, které podporují rozvoj a nebo jakýkoliv informace na Wikipedii. Všechny pravidla na Wikipedii najdete tímhletím stylem. Pravidla arbitráže, jak funguje arbitráž na Wikipedii. Nebo to zásadní, co najdete, jsou tři pilíře. Nebo závazná pravidla. Závazné pravidlo. A tady prostě najdete, jaký jsou pravidla Wikipedie. Prostě všechno, co je o Wikipedii, týká se Wikipedie, tak je tady v těch jmenných prostorech. Například i takzvané pod lípou, to vás možná někdy zaujalo, co to tady je, tak pod lípou je takový diskuzní prostor pro wikipedisty. Takže tady se diskutuje o všech pravidlech, o akcích, které dělá Wikimedia Česká republika, o soutěžích, tady se diskutuje o tom, jak psát o nebinárních osobách, jestli ano nebo ne. Tady je pozvánka na Wikiměsto Třeboň, který jsme dělali v letošním roce a tak dál. Ale abych se vrátila, pardon, to jsem úplně ujela někam od té otázky, ale všechny, jako, to znamená, jakmile opravíte první chybu na Wikipedii, jakmile si uděláte uživatelský účet, můžete evidentně editovat i anonymně a i váš uživatelský účet na Wikipedii není nikdy, pokud vy sami nechcete propojen například s e-mailem, je to úplná anonymní záležitost, tak jste wikipedistou. A prostě lidi se většinou učí editovat, takže editují metodou pokus omyl, případně si pustí nějaký z našich návodů na YouTube, prostě kdy tady se můžete nechat vést krok za krokem třeba tím, jak nahrát obrázek. Máme tady prostě návody různýho rázu. Máme tady ty dvě, tady nahrání volného díla, dvou a půl minutový návod.
informace, jak fotíme Česko, jak fotit pro Fotíme Česko. Pak jsou tady nějaké editační věci. My taky pořádáme online editatony, kdy se vám přímo wikipedisti věnují, například ten duhový editaton, který bude v Brně. Prostě tam jsou naši lektoři, kteří zadarmo prostě učí lidi editovat, učí je co a jak. Pro vás fakt doporučuji, pokud budete sledovat naše stránky, se podívat třeba, kde je ten úvodní kurz pro knihovníky, protože je dost možný, že bude volně. A on je nejen pro knihovníky, on je prostě pro jako širokou veřejnost. A tady to třeba pro knihovníky je za 300, ale my třeba seniorský kurzy jsou u nás zadarmo, jo? Takže i prostě jsme schopní i tohle, pokud by to byla překážka, tak nabídnout zadarmo. No, takže jako není žádný kritérium. Wikipedistou se prostě stanete, když začnete editovat, a to je prostě ten akorát, prostě pokud nebudete znát ty pravidla, tak se vám dost často bude asi stávat, že vám někdo bude ty články opravovat nebo revertovat, nebo takže prostě pokud se ale seznámíte se základními pravidly, my máme k dispozici brožuru psaní Wikipedie krok za krokem, prostě kterou si můžete tady na téhle stránce Wikipedie vzdělávání jí tady najdete v odkazech prostě na naše materiály, tak tady najdete tištěnou příručku, jak psát Wikipedii, která je v PDF-ku, má 36 stran. Kdybyste fungovali někde v knihovně, chtěli prostě tyhle ty příručky získat, napište nám, my vám je rádi pošleme, zúčastněte se nějakého našeho editačního kurzu. Prostě pokud vás to fakt zaujalo, tak těch cest, jak ten začátek si usnadnit, je několik, ale můžete začít sami. Děkujeme za odpověď. Tak už se nám bohužel krátí čas, tak já se ještě zeptám, jestli jsou nějaké dotazy, ať už tady v učebně, nebo třeba od kolegů online. Pokud ne, tak já bych si možná dovolila jeden dotaz. Určitě, já vás ještě přeruším, já budu ráda odpovídat, ale mezi tím poprosím kolegy, jestli by mohli ještě ohodnotit přednášku mojí, abych já měla zpětnou vazbu. Měli jsme 4 okruhy, já vás poprosím od 1 do 6 hvězdiček nebo čehokoliv, zase na menty pod posledním kvízem, pod kódem 62375028 vás moc poprosím, abyste mi dali zpětnou vazbu a během toho, co budete hlasovat s tím, že je to 0 je nejhorší, nebylo naplněno vaše očekávání z anotace a 6, že bylo naplněno vaše očekávání z anotace, a během toho já můžu se vesele odpovídat dál. Super. Tak mě vlastně zaujalo to, jak jste zmínila, že většina wikipedistů jsou teda mladí muži nebo muži v produktivním věku. Čím si vysvětlujete, nebo jak si vysvětlujete to, že není vlastně editace Wikipedie atraktivní pro jiné demografické skupiny, ať už jde o ženy nebo třeba o lidi jiného věku? Na to je řada. Jo, ještě jste chtěla něco dodat, promiňte. Ne. Na to je několik různých teorií a výzkumů. Myslím si, že jedním z takových smutných faktů, na který nějak ta Wikimedia komunita hodně teď se snaží zapracovat, tak je určitá jako strohost toho prostředí. Prostě wikipedisti si někdy neberou úplně servítky. Každá komunita má prostě nějaký trošku jako toxický jedince, který nejdou pro jednoduchý hodnocení nebo i prostě nějakou jako kritiku daleko. Takže to prostředí by bylo svýho času docela ostrý. To nemyslím, že by jako ženy to nezvládly, ale prostě ne, každý na to má žaludek. Prostě znáte asi fenomén internetových diskuzí. Tak oni ty diskuze na Wikipedii, kdy jsou ty lidi anonymní do určitý míry, mohou jako
splňovat ty stejné věci. Někdy jsou ty lidi na začátku odrazovaný právě tím, že třeba jejich editace nepřijatá, protože udělali třeba nějakou základní chybu. Ale v současné době my jsme součástí mezinárodního projektu New Editors Experiences, byli jsme pilotním státem, my a Jižní Korea vlastně v celém světě. A teď už každý, kdo si udělá účet na Wikipedii, tak dostává takzvaného mentora, to znamená, to je jeden člověk z řad zkušený komunity, dobrovolník, který je mu kruce, kterýho se může na cokoliv zeptat, máme různý našeptávači na Wikipedii, prostě snažíme se to prostředí dělat tak, aby ty lidi chyby nedělali. Druhá ta věc je fakt ta technicistní stránka. Takovou zajímavostí taky je, že holandský výzkum, co dělala holandská Wikimedia, tak zjistili, že 13% wikipedistů se hlásí k nějaký poruše autistického spektra. Takže prostě ta určitá jako jasnost pravidel a někdy jako repetitivní úkony, které je nutné dělat třeba v rámci správcovství nebo dalších těch, tak prostě jsou vlastně dobrým prostředím pro lidi, kteří prostě potřebují mít jasný pravidla. A pak je to taky prostě ta jako technická, určitá technická náročnost, kdy když už člověk třeba jde víc do hloubky nebo fotí, kategorizuje, jsou různý portály na Wikipedii, to bychom prostě o Wikipedii mohli mluvit samozřejmě nekonečně dlouho, tak si myslím, že tohle jsou ty hlavní důvody. Ale my třeba to zase jako opačně vyvažujeme tím, že třeba samozřejmě, že účastníci našich seniorských kurzů jsou třeba většinou ženy. Knihovnice stejně, tak jsou dost často, tam je to určitě jako minimálně pade na pade, spíš víc žen. Děkuji za odpověď. Tak už se nám teda bohužel naplnil čas, tak asi se jo. Já moc děkuji za hodnocení, děkuji za pozvání. Máte v prezentaci, nevím, jestli s váma bude sdílená, myslím, že ano, už jsem ji posílala, tak máte i e-mail na mě, kdyby vás cokoliv napadlo, něco jste potřebovali, neváhejte se ozvat, my se na nějaký formality moc nepotrpíme a ať se vám daří. Doufám, že se potkáme s někým z vás třeba u nás na knihovnických kurzech anebo třeba na nějaký z našich akcí, sledujte třeba náš Facebook. Děkujeme moc za přednášku. Já myslím, že to bylo hodně obohacující. Já třeba osobně se přiznám, že jsem neměla vůbec tušení o spoustě z těch aktivit, o kterých jste mluvila, takže minimálně pro mě to bylo určitě dost poučné. Doufám, že i pro ostatní. A ještě jednou tady děkuju. Jo, je tady potlesk, nevím, jestli ho slyšíte. Děkuju za potlesk. Já bych vám ještě moc doporučila, tady jsem to teda nestihla, ale tady na našem Wiki kanále prostě si jen tak ze srandy, protože Anatol Svehelec, s kterým my spolupracujeme, což je český slamer, tak je taky velmi aktivní wikipedista, takže my s ním hodně často děláme různé pozvánky a různé aktivity. A tady ta jeho loňská pozvánka na naší soutěž, která teda probíhá i v letošním roce, Československo, je relativně dost vtipná, tak to jsem chtěla tady dát takovou veselou tečku na závěr, což jsem nezvládla, ale puste si to samé třeba na našem YouTube kanálu a nebo na našem Facebooku. Dobře, děkujeme moc. Taky děkuji moc, mějte se hezky. Mějte se, naschledanou.